Ty si myslíš, že jsi nějaký James Bond, že se tam propíjíš za hospodu, ale nepropíjíš. Ti nevíde. Zkusím to, já to jenom zkusím, když to nevíde, tak to nevíde. Ty ten Julian tam stojí a baví se s ní. Čum, to mi řekni, jak se k němu proplížíš, ty stealth mástře. Ty krávo, já no. Si tady převlíknu za labuť. Počkej. Tohle je labuť. To je labuť, Radované to je... Ne, pojďte, nepiš tam ještě zpátky, já chci... Počkej, moment, ukaž na to. Tohle, jo, tohle je labuť. No, tak, přesná, moment, přesná labuť. Tady dobrá, detail, tak... detailna nebyla. Tak ty vole, je to bílej pták, ne? A labuť bylo první, co mě napadlo. Labuť. Labuť. Ale když bych byl za husu, tak jsem nápadný. Hele, já si normálně... Já si pro příští stream koupím tričko, který bude ukazovat takhle, bude šipka na tebe a bude streamu s kreténem. Čum, Julian. Ty děvko! Dobrý den, zaklinači.